My jsme Kašpary Prolík. Jo, to je dobrá kapela. Kam dáme meč? Bonbon, bonbon. Bonbon, bonbon. Bonbon, bonbon. Kam dáme meč? Kam dáme meč? Kam taky? Kam na vymeč? Černá kočka, tak ťuká. Kam na vymeč? Kočičko. Tak. Bonbon, bonbon. Víš, že jste zmrzlina. Víš, že jste zmrzlina. Brambory se kutále. Pozor, a vlak je rozjede. A bude zničí. Kam na vymeč? Normální kaše. S tískem. A plackama. Světákem. Mňam. Bonbon, bonbon. Kam na sameč. Kam na taky. Kam na taky, kam na sameč, kam na taky, kam na vymeč, kam na taky, kam na to chodíš, já chci taky.